raz, dwa, jeden, dwa, dobra, jedno. Jedno. Opět je pro vás připraven bohatý kulturní a společenský program, co jste si mohli přečíst na pozvánkách. Takže doufám, že se nám počasí vydaří. Přeju vám krásně prožitý den. Ještě jednou dobrý den a vítejte. Děkujeme panu starostovi. Jsem ráda, že opět vidím tady vedle sebe jako každý rok pana Faráře, na ten se tady dobrý den. A já už samozřejmě pánu předám slovo, protože já k tomu toho asi stala tady dnes. Nemusím, já mám jenom pánové asi někdo chybí, nebo je sami se nebo na ruce. Zatím se hodně. Tak těším se, že se můžeme zúčastnit toto žehnání pramenu Jana na zahájení sezóny a děkuji také za pozvánku této události. Historické svěcení lazeňských pramenů pochází z období největšího rozkvětu našeho lazeňství z 18. a 19. století. A tvé lásky, ať nám připomíná náš křest, počátek našeho vykoupení v Kristu, neboť on s tebou žije a králuje na věky věku. Amen. Dobro řečme panu, Bohu díky. Tak to je všechno. Děkujeme, můžete si, kdo chce, nalít vodu. Je to tak. Tak. Děkujeme. Samozřejmě program bude následovat jak na malém, tak na velkém pódiu dnes po celý den. Já tady musím 20 vteřin prej něco říkat. Což je pro mě nadlidský úkol, protože zpívat můžu... Jak dlouho chcete, ale zase mluvit moc neumím. Takže... Už můžu mluvit. A můžu také zpívat? Ano! Chcete? Ano! Tak jedem. Jediná, možná to, když se neznáte, ale co, nevětším, že se všichni nevětším, no tak někteří možná ano, ale jak tak vidím, ten text znáte i někteří jste daleko mladší než odlišní. Yes.
Thank you.